Ahoj lidi, vítám vás u mýho prvního livestreamu, u Brawl Stars. Dneska to dáme nějaký, dáme rankedy teda a budete moc do příštího videa říct, za jakou postavu bych měl hrát. Tady vidíte nějaký souhrn, jaký mám. Tak. A vlastně pushuju buď Ember, Leona, nebo Clown, nebo Sandy. Se vybírám, já mám rád Ember, takže beru Ember. A pushuju vlastně Franka na 800 pohádků. Teďka na ní mám 781. A trošku jsem propadnul, no. Ale mám na něm Hypercharge. Obě gadgetky, mám radši tuhletu. Mám rychlost, Star Powerko mám Sponge a pardon za špatné vyslovování téhletý gadgetky. A druhý gear mám rychlejší gadget a tady mám hypeku koupenou. Ale teďka hraju často Gala. Když jste si říkali, že Gala nemám, tak v rankedech ano. A doufal jsem, že tohle dostanu. Beru Gala, nebo Spike, no Gala. A kdybyste si se mnou chtěli zahrát, tak se jmenuji Kiki 1, 2, 3, 8, 9, 5, 7. Jo, a budu moc rád za nějaký odběr nebo like. Stačí jenom like. Škoda. Já vidím, že tady je. Škoda. Hezky. Burger se vzal. Škoda. Já se omlouvám, kdybych byl občas trošku sprostej, no. Já prostě víte, co rankedy nejdou, no. Tady Leon. Chcípá! Debil, vole! Pardon, nemám cenzuru ještě. Já chci bobambuliny nahoře. Ne. Ne, prostě sorry. Do píči jen, vole! Ach jo, lidi. Tak nic, lidi. Já beru Max. Jasný. Hej, tak proč nejdem? Halo? Dobrý. Jo. Já miluji na Max. Na tenhle Hermes Max. Že já když běžím, tak se mi nabíjí účko. A to bude hodně důležitý. Hey, what happened? Hey, what happened? Go, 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 go!
To asi třeba dělám. Ale třeba nevím. Nevím, u koho to třeba nedělám, to třeba u Edgara nebo u Broka. To by bylo už kopírka. Ale nebyl bych kopírka, ale prostě. Crashing! Go! Maxa, jdi nahoj. Ne! Jo, dobrý. Osm. Podle mě jsem tam už teďka dal dohromady i s tímhle 8, 9, 10. To jsem tam nedal jenom. Hey, what happened? Ne, sorry. Ne, já prostě nemůžu. Seš ale úplný kokot snad. Ne, prostě sorry, vole, sorry, neumím prostě hrát bez rageu. Táhni do piči, vole! Mrtko! Tak si ze mě děláš, ale už úplnou piči. Dobrý, to zase nedáme. Já beru šedy. No. Ale nejradši bych teda reálně vzal. Koho mám, tak bych vzal nejradši asi. Ale já bych asi nejradši chtěl Byron asi vzít, ale ne, tak Byron. Gokilo youtuber. Mě štve, že pořád každý tak si dává, že je nějaký youtuber, ale pak se nehraje tak špatně, že prostě gol, škoda. Gol to nebyl, ale málem. Se stal Honza králem. Nebo jak to je? Legendary kill score. Tak kam půjdeš? Do píči, vole! Mrtko! Ne, promiň, YouTube, prosím, je to moje první video, prosím, ne. Nech mě, prosím. No píči, vole! X22, vole. Nebudu ti dávat speedy. Crashing! Go! Fuck yes. Pičo, vyjebana! Tak to je debil. Trouble time. Mrtky zasraný. To je gol. Gol. Lidi, a dneska tak půjdu na hrát. Teď nevím, na jaký hrát. To bych vám pak možná sdělil. Got a trick! Goal! 5 kilů. 4 kily. Teda co? A star dropa, škoda. No lidi, tady máte můj nick.
Kiki 1, 2, 3, 8, 9, 5, 7. Tady vám dám na chvilku QR kód. Dobrý. A lidi, s tímhletem bych to chtěl dneska skončit. Takže hej, like mi dej, bude seš dobrý.